Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbo, vás u dalšího videa z hry Enlisted a Enlisted teda už je po osmém, včera bylo osmého, takže už máme otevřenou betu, Enlisted je zadarmo a už jsem tam něco nahrál na streamu, na Twitchi včera, nahrál jsem u, u Němců na Moskvě, jsem nahrál teda šestý level, takže už o tom něco můžu říct, mimochodem pravidelně streamu na Twitchi, třiče, Twitch je v popisku. A podíváme se teda na to. E, nebudu Tady v tomhle tom videu zatím nebudu nic hrát, spíš se podíváme na to, co je novýho, co se nám tady změnilo. A asi hned tady vidíte, že do, do očí bící je tohle, změnil se nám systém získávání zbraní a vojáků. Už je nezískáváte tady v kampani, ale získáváte je tady za tyto úkoly. Jo, máme tady jaký úkoly. Je fajn, tady tyhle úkoly dostáváte je teda o dost pomalej, tady tyhle ty získávání to pěchoty a těch balíčků zbraní. Získáváte to o dost, ale o dost pomaleji, protože už to není prostě, že byste hráli a dostávali, ale musíte se sem tam i přímo zaměřit, třeba tady musím dát uh, zabít 15 vojáků s uh, nožem, no prostě zbraní na blízko, jestli jsem to pochopil správně. Je fajn, že si to můžete jednoduše změnit ten úkol a dostáváte za to i k battle passu. Dále tady máme achievementy, což je takový... Já nevím, jestli jsem to pochopil správně, ale prostě achievementy, prostě základní věci, Jo, tady máme, že dá 20 headshotů, 100 zničení tanků, ale tohle prostě to se ani neobnovuje, jo, to je podle mě jako spíš tak jako, aby tady něco bylo, spíš takový tutori, nevím, jestli bych tomu říkal tutoriál, ale prostě není to nic důležitého. A potom tady máme samotný Battle Pass, já ho mám koupený a je to teda na 75 dní to je. A Docela dost, dost milé mě překvapilo, je, že je tam dost věcí zadarmo v tom Battle Passu, jo, že to není jak ve War ale máme tady zadarmo, tady máme něco zadarmo, tady, tady a, a tady, no prostě máme toho dost zadarmo a <kým> Battle Pass je teda takový, jaký jsem očekával, můžete zde získat goldy, a, můžete zde získat náhodnou věc, tady těch balíčků, na to se ještě hlouběji, potom podíváme trošku, protože to taky funguje úplně jinak a goldy, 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 goldy. Dále potom dá, se dá získat z Battle Passu prémiová zbraň a nebo pětkový voják, tady za tyhle sty, ale těch je strašně málo. A Battle Pass jako... Battle Pass, jako... Je to to, je to, to co jsme očekávali. Chybí mi tam teda prémiový dny, který tam teda fakt jako nejsou. To mohli dát ještě třeba sem tam třeba, já nevím, že by se z toho Battle Passu dalo získat pět dní prémiového účtu pro ty, kteří to koupili a pro ty, kteří to nekoupili třeba jeden. Takže tady jsme jako toto jsme očekávali, to je úplně v pohodě. Teď se teda podíváme na to, jak fungují nově ty dodávky zbraní. Funguje to úplně docela jednoduše. Máme i dost překopaný ty vojáky, k tomu se ještě budu muset vrátit. Takže dáme logistiku. Uh, vidíte hned, že tady máme, že se nám to rozdělilo na vybavení a zbraně a na vojáky. Začneme asi od těch vojáků, tam je to nejjednodušší. Prostě si vyberete vojáka, když kliknete tady na to, dostanete trupra a stojí to jeden stříbrný tady ten uh, na ty zásoby těch vojáků, prostě jeden stříbrný tady ten bod, a nebo za jeden bronzový bod můžete dostat jakýhokoliv náhodného vojáka, bohužel se to dá stále kupovat, ale nevšiml jsem si, nev, nevšiml jsem si nějakých jako, moc, že by to bylo pejtu, nestávalo se mi prostě, že bych umřel kvůli tomu, že někdo měl lepší vybavení, to se mi opravdu nestával nepotkal jsem žádnej lepší tank, než by, než byly ty t 60 takže nikdo si to asi nekoupil, nevím, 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 nevím. No prostě máme to tady teď rozdělený, takhle, což je krok určitě k lepšímu, že si už nemusíte výbí, že si už prostě nemusíte typovat náhodně, co tam vlastně budete mít, že nebudete muset doufat a tak, takže toto je velice fajn, že si už můžete přímo vybrat, jakýho vojáka chcete. To mě velice těší. Takže tak, a potom tady máme ty náhodný, jasně, tady ty, ty už jsme si říkali, že dostáváte z těch úkolů, tady tyhle z ty věci, dostáváte to teda o dost pomaleji. A teď teda půjdeme k tomu složitějšímu, což jsou, no, toto ještě není tak složité, jsou zbraně. Funguje to zhruba stejně jako ty, ta pěchota, jako ty vojáci. E, prostě dostáváte stříbrný tady ty zbraňové zásoby a za to si vyberete zbraň, kterou chcete. Samozřejmě potom to bude stát určitě více, vsadím, že tady to třeba bude chtít tři ty stříbrný ty. E, jedna nepříjemná věc, kterou, která mě nepříjemně překvapila, je to, že se dají upgradeovat tady tímto způsobem i letadla a tanky, to se mi vůbec nelíbí a samozřejmě za, za bronzový sas můžete náhodně úplně vzít. Takže tak. No a tohle to mě teda nepříjemně překvapilo, že ty tanky nejsou v topu hned od začátku, ale nejde to moc poznat, nejde to moc poznat. No a my budeme teda pokračovat dále. A teď k tomu asi dost nejnovějšímu a docela složitějšímu systému. Máme teda tady vybavení a baťohy. Když se podíváme na vojáky, tak vojáci už nevypadají tím způsobem, že by tady měli pět slotů. Eee, tady by byl granát normálně, tady byla taška a tady by bylo buch ví co, a prostě by tady bylo třeba pět, čtyři slotů na zbraně, ne na zbraně, na granáty, prostě na vybavení, na lékárničky a tak. To už tu není, protože teď to funguje tímto způsobem. Máte tady baťůšky. Máte baťůšky, když nemáte žádný baťůšek, vypadá to takhle. Když si dáte třeba tohle, co je na medkity, Můžete si dát sem medkity, tři medkity. Dáte si sem na granáty. Můžete nést dva granáty, to je docela chabé. To je docela chabé, jenom dva grama granáty. Ale je to, tady je ještě dost důležitý brat potazu, že toto jsou malý ty tašky. Toto je střední, ale toto jsou malý ty tašky, tady tohle to, jo. A potom je tady ještě ta na munici a na, ještě tady malá taška na medkity. Na dva. Takže tak, tohle se to, taky si ještě budete moci vylepšovat. Jo, tady tak. Takže tak. No a to je teda velká změna, takže už nemůžete jet ty vojáky tak, že by mohli udělat úplně všechno, že by mohli mít granáty, metky, ty prostě všechno. Což nevím, jako myslel jsem si, že to bude horší, není to jak strašný, není to jak strašný, myslel jsem si, že to bude fungovat hůř, nevadí mi to, docela rychle jsem ten systém pochopil. No a teď kde získat metky, ty vybavení a tak, protože vybavení už nez, nezískáváte z těch náhodných tady z toho ale získáváte ho teda separátně. A to zde, můžete si tady za ty, tady za ty bronzový, já, já si na chvál šetřím. Za ty bronzový si můžete vybrat. Tady máme třeba malou tašku na munici, máme tady ten uh, na granáty a tak dále a tak dále. Takže najmáme věci na granáty a tak a i vybavení. Když se podíváme, tak tady tyhle tak, gra, tak ty lepší věci, nebo lepší, lepší, no lepší ne úplně, ale vybavení, který vybuchuje, hoří nebo cokoliv, tak stojí dva, zatímco ty tašky stojí jenom jednu a metky stojí jenom jeden. Uh, toto je taky příjemné překvapení. Rychle jsem to pochopil docela, neměl jsem s tím až zase tak velký problémy. Podle mě krok k lepšímu takhle z tady tohle. je obecně podle mě krok k lepšímu, až teda tady na tohle. Staví. Až tady na ty vylepšování těch vozidel. Tady můžete vidět tu zbraň, kterou si můžete vzít z Battle Passu a tady máte tu toho pětkového vojáka a to je. A potom tady máme Twitch dropy, které zatím teda nefungují, zatím žádný neběží. Ale až, běží, až, až poběží, tak určitě budu streamovat. Máme tady potom tady tenhle, ten prémiový ten, kdybyste ho chtěli vidět, tak mi můžete napsat, ale nechce se mi do toho vrážit dalších 10 eur, protože těch 900, 910 už mám, takže by do toho musel vrážit dalších 10 eur, abych si tohle z toho mohl pořídit. A ještě jsem to já nepotkal, jo, ještě jsem to nepotkal, takže jsem to nikdo nekoupil a kulomečici už tady teda byli. Takže to máme tohle z toho, tady tyhle z ty základy. E, vojáci, ti fungují v podstatě stejně, to už jsem vysvětloval tady tu část s těm vybavením. Má to normální pistol, máte tady, tady tu tašku, zbraně, Teď si nejsem úplně jistý. Můžeme vyzkoušet ty zbraň, to jsem ještě neskoušel, takže já to jenom tady jenom to rychle poklikám. Hm, já se k tomu stejně nedostanu do rytí. Jsem chtěl vyzkoušet, když dám upgrade, jestli už je to teda 100% nebo jak to bude. To ještě nevím. Tady k tomu jsem se ještě nedostal, a to už mám 6 levelů. Takže tady to sbírání těch zbraní jde o dost pomalej, Což je škoda, ale nevadí to. A když si dáváte tu zbraň tady z těch bodů, tak dostáváte náhodnou tu zbraň. Tady mám trojkovou bez vylepšení, takže můžete dostat jedničkovou, ale můžete dostat i trojkovou, neli čtverkovou. Takže taky takový zajímavý to je. Dále prémiové jednotky. Jak se lidi stěžovali, že to bude to win, tak udělali tu věc kterou nikdo nechtěl. Zhoršili prémiové jednotky. Premiové jednotky dost lidem nevadily, nebo to byl asi ten nejmenší problém. Stále se dají totiž koupit levly, ale jak říkám, neviděl jsem žádný lepší tank než té, té 60. Na tanku to jde poznat nejlépe, jo. Takže nevím, jestli se to vůbec někdo koupil, ale dá se to stále koupit. Ale jak říkám, čekal jsem, že když nechají tady tenhle, ten pay to systém, co je teď, tak to bude o dost horší. Není to o horší, je to docela v pohodě. Je to docela v pohodě, to jde i vidět, kvůli, jde to jde i vidět tak, jako že se do toho narval 25 euro, protože prostě ta hra vypadá dobře a plánují hrát teď docela dost. No a teď k těm prémiovým jednotkám. Fungují jinak, už si nemůžete rozšiřovat ty prémiové jednotky. Když jsme byli v uzavřeném beta testování, tak jsem narvu další 3 asalutry a ta jednotka má zase 7 lidí. Ani náhodou, to už nejde. Prémiové jednotky už nejdou jakkoliv měnit. Když si už to ukázat můžu to zkusit ukázat takhle, že udělám tohle to. Tak to prejde. Tohle to teda změnit jde, můžete si takhle nacvakat. Nacvakat tady ten ty věci, ale nemůžete jim tady změnit zbraň samozřejmě. No prostě tohle to už nejde. Mohl bych jim dát i pistolu a tak, ale už jsou jenom ve čtyřech a už jsou prostě v tom základním tvaru. Jak je koupíte, tak už je nemůžete rozšiřovat. Jinak můžete jim dát nějakou jinou tašku, to je všechno v pohodě, to je všechno v pohodě. To všechno jde, ale už je nemůžete takhle roztentovávat. A Další důležitá věc, už nemají ty nejlepší OP perky, to pokud vím, tak jim odstranili, protože tady ty prémiové jednotky, které jste si koupili v tom balíčku zakladatelů, v to, z, toho beta testo, z toho uzavřeného beta testování, tak ty měli nejlepší skly, co mohli mít. Oni měli od každého nejlepší skill. Tak nyní už teda nemají od každého nejlepší skill a tady tyhle z ty jednotky z té Moskvy ještě mají 5 skillů. Ty další už by měly mít 4 skilly, aby nebyly tak OP. Takže to je změna řekněme k lepšímu, řekněme, že k lepšímu nejsou tak OP ty jednotky, ale furt jako když mám tu MP41, tak jsem, s tím zabí jsem schopný s tím zabít cokoliv, ale už mi ta jednotka nevydrží tak dlouho, protože prostě nemám tam sedm lidí. Takže tak, to, je teda, to jsou teda prémiové jednotky, no a ještě se na jo jo, upgradey, upgradey máme taky nový, Funguje to trošku jinak, je to podle mě lépe, už to, už to není tak, že si prostě vezmete všechno a dáte si tam cokoliv chcete, ale ty jednotky si musíte upravovat. A nejde. Už prostě už jsem si vybral, tak už nemůžu měnit, jo. Takže na to bacha nejde to ani za goldy, což jsem říkal, že tady to zrovna půjde měnit za goldy. Nejde to změnit ani za goldy. Takže tak, takže si budete muset vybrat, jaký klásy do těch jednotek budete chtít, takový ty navíc klásy. Protože to jsou třeba asalutry, tak samozřejmě tam můžu mít čtyři asalutry. Čtyři asalutry, že? Raz, dva, tři, 4, dokonce 5 Asalutrů, když si tady vyberu ještě jedno a salutra. Takže tak, a potom tady máte na výběr, teda to si v jedno vyberete, to vypadá poměrně, to je dobrý krok, to je takový zajímavější aspoň. Tady to máme taky změněný, tady to je to samý, můžete si buď vybrat druhou zbraň, anebo Baťoch navíc. Volil jsem úplně jasně, že Baťoch, a tohle z toho zatím nejde z nějakého důvodu. Tohle z toho bude nějaká nová klása vojáků, která zatím teda nejde ještě a ještě to je furt v betě nebo co, nebo už je to tady vůbec není. A potom upgradey zbraní, ty jsou taky podle mě o dost víc přehlednější, MP28, dáte si tohle, to dává to víc bonusů na rozkládání a tady to snižuje cenu na upgradeování, takže to je podle mě dává to smysl tady tahle ta věc, upgradeujete si teda tady, tady ty zbraně všechny možné, máme MP38, MP40, to asi netřeba vysvětlovat, tady tohle je docela jednoduchý systém, podle mě stále se můžete koupit levely, ale nepotkal jsem ještě někoho, kdo by byl vyloženě, že by měl nakoupený levely, že bych to poznal, jo. Takže tak. A kampaně. Kampaně to Jo, ještě akademie. K akademii jsem se ještě vůbec nedostal a to už mám ten šestý level. Vůbec bych jsem se teda to, k tomu nedostal. Takže tady ještě o tom nemůžu říct vůbec nic, protože jak říkám, nedostal jsem se k tomu, ne, nemůžu o tom říct, ani slovo o tom nemůžu říct, protože prostě nedostal jsem se k tomu. Co na to říct, nedostal jsem se k tomu, ale bude to podle mě, počkat, abych to mohl vyzkoušet, Jo, stojí to, funguje to úplně, úplně stejně, mi přijde, že to funguje, jo, dostanete dvojkovýho vojáka. Je to, toto funguje furt stejně, když se na to teď dívám, takže tak, úplně stejný. Nic novýho. Skry fungují taky úplně stejně stále, jen, když se to se můžeme rovnou dostat k dalšímu, buggy. Uh, Každá hra, když začíná, tak má nějaký bugy, ale Enlisted je tady na to expert. Jo? Když vyšla Normandie do beta testování, ještě do toho uzavřeného beta testování, tak třeba Němci pouštěli kulomety po pár sekundách, že jste nemohli prostě si platit na kulometa, ale ti vojáci je samovolně pouštěli. Samozřejmě, tady máme taky nějaký chyby. Když jsem začal hrát, tak jsem viděl, že to by je bez skillu, že nemají skill, že to jsou jedničkoví vojáci, ale nemůžou mít tady ten skill. Takže jsem si nemohl vyskillovat svoje ty, svoje lidi. Uh, takže to bylo, docela, to bylo také úsměvné, tak jsem si myslel, že to funguje úplně jinak tady to, ale toto taky funguje, ten levelovací systém funguje furt stejně, jen to byl první bug a druhý bug, na to bych si dal taky pozor, vaše AIčka, když dostanou zásah a válejí se tam po zemi a snaží se ošetřit, tak když se ošetří, tak už nereagují na žádný podměty. Neděje se to vždycky, ale děje se to, že jsem si toho i všiml i já. Já jsem si toho všiml, že AI prostě stojí a kouká do blba. Nic nedělá potom, co se ošetří. Takže to je další bug. To jsou dva bugy, kterých jsem si všimnul a jinak jsem tak jako nic jiného nezaznamenal. Máme tady i nový bitvy, teda abych se k tomu dostal. V Moskvě máme opevněný okresek, který jsem ještě nehrál. Máme to jak v Conquestu, tak v Útok obrana. Já jsem hrál jenom ten Conquest, který byl. No, ta mapa vypadá hodně dobře, je to takový zasněžený celý, vypadá to epicky dosti. A potom ten uh, útok obrana, tu jsem ještě nehrál, tu bych si chtěl zahrát spíše. A Normandy, tam by měl být docela dost nový. Tam by měl být dva útok obrana nový a jednou, jednou by tam měl být Conquest nový, pokud vím teda. Takže to máme nový mapy a teď asi se ještě podíváme na ty levely, anebo před těma má ještě asi můžu zmínit teda, co si vlastně dá se, jak to tady funguje s prémiovým účtem a tady s tou měnou. Uh, jedna tisícovka goldu, budeme tomu říkat goldy, jmenuje se to Enlisted Gold, takže budeme mu říkám goldy. Uh, jedna tisícovka goldu stojí 10 eček a prémiový účet na 10 dní, teda na 10 dní, pardon, na 30 dní stojí 30 eček. Tady to se vůbec nezměnilo, můžete mít více vojáků v zálohách, uh, dvakrát lich, rychleji cvičíte v akademii, máte... Uh, dva skvary navíc, toho jeden musí být pěchotní a jeden, jeden stroj, a potom tady samozřejmě máte boosty. Já jsem to teda koupil, abych, jako, mě, abych mohl co nejrychleji vydávat nějaký videa. Říkám, koupil jsem si za 25 Eček 2800 coinů, byl tam nějaký navíc. No myslím, že teda tak nějak to bylo. A docela fajn, jako, docela, docela jako dobrý. Ne, nestojí to ani moc, jako jo kolik je 10 Eček, to je 250 korun zhruba. Nestojí to ani moc a plus ti, co se účastnili uzavřeného beta testování, mají 15 dnů navíc. Takže tady máme 15 dnů navíc, ti, co se, uzavře, ti, co se účastnili uzavřeného beta testování a... Potom jsem si teda ještě kupoval ten Battle Pass, na který jsme se už pokud vím, na ten jsme se už dívali, nebo ne, na ten jsme se už dívali, ne? jak to tady funguje, že u toho Battle Passu teda máme tady ty goldy nějaký, můžete z toho teda získat těch Tisíc, tisíc goldů myslím, tisíc goldů to je a Battle Pass stojí 990, takže vyděláte 10 goldů dokonce i, plus k tomu máte tady tyhle z ty věci ty zlatý, že jo, za který si můžete koupit tu speciální zbraň a speciální jednotky a náhodný tady tyhle, ty, a jinak tady tyhle ty, silver, ty a všelijaký další možný, což hrál jsem to těch pět hodin zhruba, záznam... Kanál na záznamy máte v popisku, taky jsem to už, už je to na YouTube, ten záznam z toho streamu. Dostal jsem se ke třetímu levelu, docela to frčí, taky žádný, jako není to nic úžasného, ale je to v pohodě. No a teď už se teda asi, už jsem asi řekl všechno, takže se už můžeme dostat k kampani. Uh, to mě trošku zklamalo, trošku hodně mě to zklamalo. Máme tady klasicky do 18, to je pokud vím furt stejný, a od 19. nám teda začínají nový stroje. BF 110C7, to máme teda těžkou stíhačku. Dále tady máme MG 34, kulomečíky 2. Potom tady máme Inženýry s Gewehr 41, ti tu byli. Uh, Panzer 4 e ti tu taky byli. Máme tady novou protitankovou pušku uh, a novou odstřelovačku s Sniperama 2. A máme tady novou štuku Junkers 87R2. Což nevím přesně, jak to funguje, jsem se ještě nedostal, jaký je ten rozdíl, ale bude asi rychlejší a podle mě bude mít větší nosnost. Nevím, jestli v realitě měla větší nosnost, ale tady to tak udělají, že na tam té štuce stále budete mít jenom tu jednu 250 a 450 a tady na té už bude podle mě tunovka a dvě 250. Myslím si, že to tak bude, teda, teda půl tunovka, já jsem řekl tunovka, že? Nebo ne, to je jedno. To je jedno. A potom MP35, jedna to už tady taky bylo u Rusů. Podívám se rychle na Rusy. Jenom to prolítneme, protože to ještě budeme prolítávat potom, až budu separátně dělat videa na ty vojáky tady. Takže tady to je klasicky stejný. Proti TBF 110 se oni mají Petliakov 3, vyrovnaný souboj podle mě, kulomet DP27, dále tady máme uh, Inženýry 2, SVT38, to už tady bylo, T28 bylo. Uh, mají tady nový minomet, já stejně si myslím, co měli Němci, na jakém levelu to je jenom, se musím podívat, na jakém levelu to je, by mě jenom zajímalo. Level, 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 máme to je na levelu 23 a stejně se stejně Němci nemají minomet. Němci proti tomu mají level 23, jo, proti tankovou pušku. Takže docela zajímavý, takže tady se liší jo, ty dvě strany. Najedeme zpátky, kde jsme to byli, tady jsme byli a Potom tady máme Sniper SVT-40, dobře a My proti štuce tady stojí SB-2M, nemám s tím letadlem žádný Zkušenosti ani ve Vartandru, takže netuším appd 40 Tady si myslím, že Rusové mají navrh tady z těch nových věcí a Podíváme se ještě na Normandii to asi byste chtěli vidět taky. Samozřejmě ještě tady ten styv nefungují, ale nejblíže se teď je, za chvilku přijde ten Berlin, na který se mega těším. To bude nejspíš moje oblíbená ka kampaň, doufáme, doufejme. A ještě abych teda upřesnil, ten Battle Pass funguje tím způsobem, že ho plníte všude. Úkoly to samý, jen pozor, úkoly úkoly uh, jsou někdy i specificky jenom třeba vyhrát na Moskvě. Vyhrát 4 za 8 na Moskvě a tak, ale dá se to měnit, nic to nestojí, můžete si to změnit kolikrát chcete ten úkol, nebo já jsem to měl dvakrát za těch pět, za těch pět hodin, co jsem hrál, a nic se mi nestalo, takže úplně v pohodě. Uh, podíváme se teda na na tu Normandii, na tu, tu, tu kampaň, Tady to je všechno stejný, tady to máme furt všechno stejný. MG34, nový kulomet, Panzer 4H, nový tank, zajímavý, zajímavý. Potom tady máme uh, Sniper 3, který mají dost zajímavou zbraň. FG 422. 42. Dobře, divný název. Totálně netuším, co to je. Můžete mi to napsat do komentářů, protože to spíce vypadá jako kulomet. A nebo to je kulomet, ale možná, možná, to ještě nemá ten, možná to ještě nemá svůj vlastní ten model. To oni taky určitě ještě budou přidávat, si myslím, v nějakých dalších upgradech. MP351, takže máme na Moskvě, i tady máme MP351. FG42. Uh, proč to má všechno stejný ten model, nebo se mi to zdá? Jo, to má taky podle mě úplně stejný model. V podstatě stejný model FG42. Netuším, co to je. Netuším, co to je, můžete to zase napsat do komentářů. Nevím co to je, samopal to nejspíš nebude, protože jsou inženýři. Takže to bude nějaká puška. Podle mě to má špatný teda ten, uh, špatný model, že oni to potom při budou přidávat. BF109 G10, stíhačka, Potom máme MG42, na to se hodně těším, to, bude kr, to se bude kropit, to má podle mě víc munice, jak ty ostatní kulomety a ZK383, zase vůbec netuším, mně přijde, že tady tohle, to, jsem o těch zbraních v životě neslyšel, v životě jsem o nich neslyšel, jo. Tak, podíváme se na Američany co mají noví američani, takže tady se budu ještě více plést, jo, tady vůbec taky nebudu tušit, co to je. Uh, jasně, jasně, tady jsme už, to jsme už si projížděli. A20, výborně, to už bylo. A máme tady teda Browning m m 1918 A1, takže kulomet. Shermana, toto nevím, no, jako tady podle mě mají navrh američani, oproti Panzer 4H. To se mi moc nelíbí, to je, to to nevím, nevím, no, ale zase Němci budou mít potom Tigry a Pantery, ale ještě je nemají. Potom Sniper M1 Garant, Sten MK2 u Asalutru, potom tady máme M2 Karabine, Karabina prostě u inženýrů, P38 je, takže nový letadílko, a další kulomet, je to tak, ano, další kulomet Browning M1918A2, a Len Lancaster, Lancaster. Lancaster nejspíš. A taky zase vůbec nemá to špatný design, samozřejmě. Nemá to svůj model, jo, nemá to svůj model. Takže tak. Jak říkám, to mě více zklamalo, protože já jsem třeba čekal, že těch levelů bude o dost více. Bohužel, bohužel. Já doufám, že jsem řekl všechno tady v tomto videu. Myslím si, že jsem nic nezapomněl. To jsem zmiňoval, to jsem zmiňoval. Já myslím, že jsem možná něco i zmiňoval dvakrát, tak kdybych se to tak stalo, tak se za to omlouvám. Ale doufám, že to tak nebylo. Samozřejmě se teď chci zaměřit na videa z Enlistetu, takže teď budou možná i nějaký den vyjít dvakrát Enlistet, třeba, protože plánuji, teď jsem jako dost expil na tom streamu a plánuji ještě expil na tom streamu, takže teď máme, kolikátého vlastně máme dneska. Dneska máme 9., takže dneska bude stream, 9., 10. bude stream a. 11. takže pátek, sobota, neděle ještě budou nějaký ty streamy, kde teda budou expit všechny strany. Dneska, toho 9. je 9. že jo, říkám to dobře. Jo, je 9. bude za nedlouho, co tohle z toho video vydám, bude stream. Takže vás tam rád uvidím. Odkaz na Twitch je v popisku a můžete se mnou zahrát nebo můžeme pokecat, je to na vás, je to na vás. A jak říkám, kdybych to tak měl zhodnotit tady to, má to buggy, má to svý mouchy, ale čekal jsem to horší. Čekal jsem to horší, čekal jsem o dost horší to pay to win. To jsem měl opravdu strach, ale vypadá to docela dobře, vypadá to docela dobře. Nemám s tím žádný problém zatím. Zatím jsem teda hrál jak taky jenom tu Moskvu. No a dneska teda budeme hrát Normandy za Němce uvidíme, kam se dostaneme. Takže tak, a nějaký další video si dáme už nějaký ty bitvy a tak dále. Tohle to bylo spíš taková vysvětlení, kdybyste se v něčem neorientovali, já se tak ještě ve všem neorientuju, ale doufám, že jsem to všechno vysvětlil špatně, ať už pro ty hráči, kteří to hráli předtím, nebo pro ty, kteří to hrajou nově. Takže tak, já jsem rád za sledování, budu rád za like, odběr komentář, určitě dorazte na stream a čus.